zdravých, ačkoliv se vám to nezdá, toto téma je stále aktuální. Dnešní lidé proti něčemu bojují a zakládají různé spolky. Nás zajímá, jak žijí naši rodiče a stále si připomínáme jejich hudbu a módu z jejich mládí. Co všechno k tomuto tématu patřilo, s vámi nyní pokusíme objasnit. Jo, jo, a nezdá se ti, že je to nějak širok? Jo, chtělo by to květiny a více barev. Měla si pravdu, je to tady mnohem hezčí, ale stejně by to chtělo ještě víc rozvážit. Ahoj lidi, všichni jste víte, proč jsme se tu dnes sešli. Na tomto festivalu chceme demonstrovat proti válkám, hlavně proti válce ve Vietnamu. Pro nás, pro ty, kteří nás neznají, chceme nastínit naši historii. Nezáleží na tom, od kdy se nám začal říkat hippies, ale proč? My jsme ve společnosti tolik oblíbení, protože nechceme žít stejným životy jako naši rodiče. Přece nebudeme celý život jenom studovat a budovat kariéru. Pro nás je nejdůležitější LSD, mír a láska ke všemu živému. Rádi žijeme v souladu s přírodou, kde je všechno barevné a také milujeme květy. Aha, tak tohle důvod pro slovo hippie znamená děti květy. Nyní vás všichni žádám, utekte své plakáty a pojďte s námi demonstrovat do dnes. Dnes je 14. leden. Se považuje za oficiální zvětní písně. Ve zkrácení chvíli si můžeme jít zatančit do parku a společně zaspívat písně od našich hudebních představitelů. Takový Jimmy Hendrix, Janis Joplin, John Lennon, tedy Beatles, Bob Dylan, Rod Stone nebo The Who jsou prostě úžasní a dokáží perfektně ovládnout publikum. V jejich hudbě vyjadřují určité zásady, kterým se my řídíme. Pro ty, kteří nic nepostřehli, můžeme zopakovat některé z našich zásad. Buď sám sebou. Nikdo nemá právo říkat lidem, co mají dělat. Mnoho obav se rodí z nudy a samoty. Všichni jsme si rovni. Vše, co potřebuješ, je láska. Síla květin. Milujte se, neválčete. A mnoho dalších. No jo, uvědomuji si, že takové zásady nejsou vůbec špatné. Představ si, jaké by to bylo, kdybychom se jimi všichni řídili. Já si to vůbec nemusím představovat. Zažila jsem to ve Woodstocku, což byl jeden z nejvýznamnějších festivalů tohoto hnutí. Konal se roku 1969 a pro hippiesáky to byl vážně úžasný třídenní výlet. Od hudby však pryč. Také si můžeme veřejně přečíst pár citátů od našich uznávaných spisovatelů. Takový Richard Brautigan, ten je pro nás šíl. Je zajímavý tím, že své básně publikoval na obalech od semínek po celé Americe. No a co tento citát od Evie Hoffmana? 60. léta jsou pryč. Fet nebude nikdy tak levný, sex nikdy tak svobodný a rock'n'roll nikdy tak skvělý. No jo, ale co takové knihy a filmy o nás? Jo, tak knih, těch je hodně. Hlavně o požitku z LSD a filmů těch je nespočet. Je však jeden český režisér jménem Miloš Forman, který natočil hned několik filmů. Nejznámější filmy o tomto hnutí jsou Vlasy a odcházím. Abychom se odlišili od společnosti, máme svůj vlastní styl. Rádi nosíme volné a pohodlné oblečení. V zimě jsou to většinou zvonáče a dlouhé vytahané svetry, v létě, jak můžete vidět, batikované rozevláté oblečení. K tomu se přidají kristusky a mnoho ručních vyráběných doplňků. Neodmyslitelně k stylu hippies patří i dlouhé rozpuštěné vlasy s šátkem. Důležitá je pestrobarevnost a květiny. Prostě příroda taková, jaká má být. Krásná. A co je vlastně z hippiesáky dnes, myslím, 21. století? No co by? Po skončení války zmizel hlavní důvod k demonstracím a proto nejaktivnější roky už jsou za námi. Hippies nejsou tak výstřední a bojovní, jako tomu bylo dříve, ale stále dodrží podobné zásady. Protestují obecně proti násilí, terorismu a chrání naši přírodu. Snaží se žít zdravě, ekologicky a jíst biopotravy. Pokud chtějí, mohou jít na ostrov Ibiza, který je proslaven právě tímto hnutím a žít zde v souladu s touto kulturou. Nyní bychom chtěli zveřejnit nečekané výsledky anket dětí od 14 do 17 let. Bohužel jsme zjistili, že většina dotázaných o tomto tématu moc neví. U příkladu necelých 60% dotazovaných si myslí, že toto hnutí vzniklo kvůli zlegalizování drog. Na otázku na nejznámější film a nejznámější hudební představitelé měli správné odpovědi vždy nejmenší počet hlasů.
u otázky, kterou jsme si museli sami ověřit, a sice, zda bylo součástí tohoto stylu věřit v Boha, se výsledky lišily o necelé 1%. Správná odpověď je ne. Co nás ale potěšilo je, že většina dotázaných dokáže rozpoznat kvítý základ. Díky tomuto projektu jsme si doplnili jisté mezery v našich všeobecných znalostech a doplnili informace z společenských dějin. Jelikož jsme si vybrali dobré téma, zpracovávání tohoto projektu nás velice bavilo. Chtěli bychom konstatovat, že by bylo dobré, kdyby si tento zvyk naše škola ponechala i pro příští roky. Doufáme, že vám tato prezentace něco dala a naladila vás k přečtení písemné povědy. Děkujeme za pozornost. Osuzuji, že se všem ten váš projekt líbil. To byl takový velmi hravý a rozdání, to jsme tady ještě neměli. A myslím si, že opravdu paní učitelka Kocinová, která byla naší konzultantkou, má k tomu vašemu projektu jistě pár slov. Já bych to chtěla poděkovat za velmi pěknou, zdařilo a hlavně vyčerpávající prezentaci. Myslím si, že jste se snad tady všichni dozvěděli aspoň trošičku něco nového o tomto hnutí hippies, o tomto stylu. A já bych se holky chtěla zeptat, holky, pro vás, co nového nebo co vás zaujalo tady na tomto hnutí, třeba tebe Markétu, když jsem zpracovávala ten projekt? No, jako já musím říct, že já jsem o tom trošku něco věděla, ale určitě tak mě zaujaly ty drogy. Vůbec, jak se k tomu stavili a celkově k tomu životu, prostě ten, jako děláme si, co chceme, jo, a takhle. No a je to na tady jak podobně, ale hlavně se mi líbilo, jak oni dokázali žít věkově, vlastně hlavně z toho hladu s tou přírodou, což dnešní lidé jsme nevěstí. A vás dvě samotné zaujalo vás tam něco tak, že byste třeba si řekli, jo, to je fajn, jako budeme se tady k ním to třeba řídit, co? Ne, tak jako já jsem třeba si udělala ty šaty a tak se mi to líbí, takže začnu nosit. Takže aspoň třeba ten styl oblékání si tak nějak jako převzala. No, tak trošku. Trošičku. Trošičku, jenom decentně. Ještě teda jsme začali poslouchat tvůj hudbu. Určitě. A zeptám se teda, když jste na kousli tu hudbu, váš teda oblíbenec, nebo to, koho jste si zamilovali teďka při tvorbě toho projektu, určitě jste toho hodně naposlouchali, kdo se vám tak jako zalíbil? No tak mně se určitě už delší dobu líbí Beatles, jako mám strašně ráda. A teďka, jak jsme vlastně hledali ten film Vlasy, tak celý ten soundtrack, já tam nahodu a poslouchám to, protože to je strašně takový pěkný a solo. Já to vlastně je hlavně ty písničky z těch Vlasů. Tak já bych se chtěla zeptat ještě tady komise, jestli by měla nějakou doplňující otázku. Marka, to ty jsi mluvila o tom, že jsi ozdobila šaty nebo přímo tam hned. Nějaké doplňky jsi si nám byla? Myslím, že ne, to by nám byly ještě moje dědové. To je A tvoji, kdybyškové babičky, že už jim to stylá, stala se si na to? To si myslím, že určitě, nebo myslím si, že ne, že nežili, protože všichni mají jako vysoké vzdělání, tak to chybu. Chtěli jste v této období pojeli tak, nebo popsali nám ho tak ideálně. Řekněte nám, prosím vás, i o nějaké stěné stránce, když jste tady nakousli, nebo o nějakých nebezpečích, které se s tímto obdobím pojeli. Tak hlavně to byly teda drogy a návyk na to. A taky máme projekt, že při té takzvané free lab, na volnému sexu, se tam mohlo rozšířit mnoho závislých nemocí, které má i jenom rozšířit. Takže, děvčata, já vám mnohokrát děkuji za vaši prezentaci a děkuji.